Takže čus všichni, já jsem Nelča a vítám vás u dalšího videa. Tady to video bude prostě takový unboxing, nebo jak se to čte, co já vím, že? Objednala jsem si takový balíček od vlastně Wayfair tady. A jsou v tom boty pro mamku, takový sandálky, bílý. A já jsem si objednala vak na záda, který na mě potom můžete vidět, až budu dělat vlog z youtuberingu, takže ten rozhodně, pokud na něj nezapomenu, tak to budete moc vidět. A já budu rozbalovat, když už jsem babku začala. Nesnáším letenky. Ještě druhou stranu. Je to tady. Protože to je morské. Ten je boží. A už mám k němu asi už i vymyšlený auto. Teď jste černý šaty. A k tomu takové jako... Takhle přes to. Je úplně prský, já už to vidím. Já jsem z toho fakt úplně nadšená. Je velký, úplně velký. A tady má ještě napsaný Wayfair. Takže, ale... A... Potom tady mám tadyhle balíček, na kterém je napsaný China. To teda obdíl. Oh my god. Takhle vypadají. Jako jedna. Jsou fakt úplně krásně měkoučky. Takhle to je na zapnutí. A ještě tady na zapnutí a jsou fakt krásné. Takhle vypadají boty. A potom jsem tady dostala nějaký ještě takhle samolepky, takže mám zase co lepit na snowboard. Mám tady takhle malej od Wayfair, potom takhle velký Wayfair a nějaký formulář. Teď nevám důvodem mít. To je nějak na vrácení zboží. Ale mám fakt z toho úplně velkou radost. Hlavně z téhle krabice, kterou si můžu dát na hlavu. A takhle budu chodit celou dobu. A my se tady s krabicí prozatím loučíme. A ahoj, tak dalšího videa s krabicí.